Dopisy od Krista, Dopis pátý, Část pátá. Vaše věda vám řekla, že podstata vašeho hmotného světa je v zásadě tvořena elektrickými částicemi pohybujícími se vysokou rychlostí v prostoru. Vaše věda Není schopna říci, proč takové energetické částice získávají hustotu a formu hmoty. Mluví pouze o silách fůze, při které dochází k vytváření prvků. Věda vám nemůže říci, co je motivační silou, jež spojuje částice, ve formě prvků. Věda vám také nemůže říci, odkud takové částice energie původně pocházely, ale jen to, že byly uvolněny v době velkého třesku, o kterém věří, že dal první impuls stvoření. Proč náhle velký třesk? Z čeho? Jaký zatím byl motivační faktor? Věda mluví o elektromagnetismu, ale nedokáže říci, odkud takové energie přicházejí a kam odcházejí, kam jdou, proč se vracejí. Z lidského hlediska se zdá, že v rámci nebo v pozadí. Její práce není smysluplná činnost. Věda říká, že elektromagnetismus je jen prostým faktem existence a přesto produkuje vysoce inteligentní a cílené dílo v podobě milionů miliard látek, které tvoří váš vesmír. Jak to může být? Ve všem, co elektromagnetismus zviditelnil, není nic, co by lidská mysl mohla považovat za postrádající účel nebo smysl. Věda ignoruje tuto nejzákladnější a nejzásadnější úroveň stvoření bez odpovědi na otázku, proč je všechno, co se stalo viditelným projevem činnosti párových energií elektromagnetismu, vždy účelné, úspěšné a racionální, nenajdete při hledání svého původu nic hodnotného. Dokud věda nebude moci zkoumat a objevovat Realitu prostoru, ve kterém jsou podporovány elektrické částice viditelné bytosti, zůstane věda navždy za zamčenými dveřmi materialismu. Přístup k věčné pravdě a univerzální moudrosti bude pro ně uzavřený a věda bude uvězněná. V otroctví samotného rozumu, jenž je pouze produktem omezené činnosti mozkových buněk. Je to skutečná podstata vesmíru, s níž vás mám v úmyslu seznámit. Ale než začnu, musím vás nejprve upozornit na mnoho vysoce souvisejících otázek. Po celé věky byla velká část díla vyprodukovaného elektromagnetismem vnímána v mysli, zraku a dotyku živých bytostí jako něco pevného a neměně trvalého. Na kov, dřevo, skálu, živé bytosti bylo pohlíženo tak, že jsou tvořeny pevnou, neživou nebo živou hmotou. Pro takovou víru v pevný vesmír je jen přirozené, že si starověcí mystičtí proroci představovali mocného jedince s obrovskou silou, jenž vytváří všechny pevné látky ve vesmíru. Když si tedy představovali takového mocného jedince, bylo též přirozené, že vnímali královskou postavu ovládající vesmír a mající pomstychtivou povahu, když byla konfrontována s lidským chováním, vytvářejícím neukázněnou společnost. Ani staří proroci, ani dnešní věda se nepřiblížili pravdě o existenci. Všichni úplně minuli pravdu. Věda říká, že život začal, když nevysvětlitelným způsobem správná kombinace chemických reakcí vytvořila molekulu schopnou se reprodukovat spuštěním nových chemických reakcí. Takový popis obrovské síly překypující složitostí životní síly, jež je rozeznatelná, protože je schopná rozmnožování, odhaluje zásadní chudobu vědeckého vnímání a myšlení, Jež vedlo k takové teorii. Vědecky nevysvětlitelný je dále předpoklad, že by se taková kombinace neživých chemikálií mohla náhodným způsobem spojit specifickým způsobem a dosáhnout tak překvapivého reprodukčního výsledku. Toto je proto, že omezená lidská mysl, i když je vědecká, si nedokáže poradit s tak podivnou eventualitou, jako je spontánní reprodukce. Naznačuje to příliš mnoho magického fenoménu, nějaký zásah z nepředstavitelného zdroje který se vědci neodvažují brát v úvahu pro strach z posměchu. Tento stádový souhlas je považován za vědečtější než vytváření inspirovaných teorií blokovaných materialistickými zákony, které si věda sama stanovila. Tato překážka budoucího vědeckého pokroku zabrání vědě ve správném zkoumání království mysli a ducha, dokud osvícený vědec nebude vzdorovat zvyklostem a nepřekročí hranici mezi viditelným a neviditelným. Pokud by někdo představil teorii spontánní reprodukce molekul starým prorokům, neviděli by v takové magické události žádné potíže a řekli by, že Bůh vytvořil tyto chemické kombinace a vdechl jim život. Ale ani to by nebylo správné vysvětlení. Je to tento starý náboženský koncept Boha z hora, který vytváří z dálky, který brání vědcům v postupu směrem k duchovně uvědomělejším úvahám. Proto navzdory zdánlivému osvobození se vědy od prastarých doktrín, je stále stejně mentálně svázána a brzděna obavami ze starých šiboletů, rozlišovacích výrazů, jako v 19. století. Přijímá své nesmyslné teorie, protože ještě není schopna vnímat realitu našeho zdroje bytí který je uvnitř i vně živé molekuly.